Na otázku, kde trávím čas, když se nesmí teď do kina ani do divadla, mě napadlo vzít vás na jedno takové místo na Vinohradech, který je můj kancel, ale kancel zní tak jako místo, kam člověk moc chodit nechce. Já mám kancel udělaný tak, abych sem chodit chtěl, a je to místo, kde vlastně vzniká hrozně moc hudby, co děláme, a vzniká tady hodně moc nápadů, které se potom realizují buď v režii nebo v jiných projektech. Nicméně teď při koroně se z toho stalo zároveň místo, kam třeba s mojí ženou chodíme na takovou instantní pražskou mini dovolenou. Tak já vám to tady teď ukážu. Taková oaza něčeho trochu jiného.